Takže já vás vítám, dámy a pánové, moje jméno je Viskas a dneska tu máme další Misty Wood Stories. Jsem zvědavý, jak si dneska povedeme. Dlouho jsme se neviděli. Člověk občas musí řešit i nějaký jiný věci, než je gamesení, to je jasný. Přičemž jsem zvědavý, dlouho jsem tady nebyl v Misty Woodech. Jak se to tady nějak změnilo. Spousta lidí brečí, že je tady spousta botů a tak dále a tak dále. To mě nějak netrápí, uvidím. Hele, enemy, enemy, enemy. No, tak to bylo easy. Dobrý začátek. No, nicméně my potřebujeme dělat hlavně questy, ok? Tamhle vidím komanda. Hele, tady nějaký stealth. Lol. Tady jedno, beru toho komandra. Dobrá, dobrá, to jsem nečekal. Ty kaptivy tady jsou nejhorší. Hele, tohle nikdo není, vypadá to, že bych to tady mohl v klidu nabrat. Pojď, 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 pojď. Nice. Tím jenom jeden. Druhej. Třetí. Jo, tak to bylo easy. A tam vlastně něco děje. Enemy, co to je, ty pičo? Ty pičo, hoši, co to je? Ty pičo, cože? Takový train, hoši. Cože? Rychle, kytko, kytka, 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 kytka. Cože? Ty pičo, jak tě ten vlak přejede. Tak to je neskutečný, hoši. Ty pičo, cože? Dobře, takže když jsem na začátku mluvil o těch botech, tak o tom bréčení a takhle, tak možná bych to jaksi přehodnotil. Ty píčo, cože? Takový obrovský vlak, to je úplně neuvěřitelný, já je zničím. To mi neříkej, že to nezandám. Let's do this train. Ty krávo, tak to bylo hodně brutální, hele. Enemy, down, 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 down. Lehni. Hej, cože ty vole? Co mám proti tomu vlaku jako dělat? Oni nemají ani kočky, oni ani nepotřebují. Ty týpci. To tady běhá non-stop asi. Úplně. Easy. Kde je ten vlak? Ty pičo tamhle, ty vole! Hej hoši, to se nedá, ty vole. Co to je za kundovinu? Hele, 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 jak to na mě nabíhá? Jako really? Joši. Jak jsou úplně vykryplený, jak chodí úplně stejně, ty ve zmrdi. Co tady dělá tenhle ten, jak je oddělený? To tam ještě hlídá nějaký stealter, se mi zdá. Cože? Jak to tam má člověk zabít, ty vole, to ani nejde zabít, ty vole, to rovnou mění channel, to vůbec jako. To nejde. Naštěstí tady nic podobného není, ty jo. Dobře, channel 3, to je pase, teda pro mě. Jsem rád, že mám aspoň ty kaptivy, že jsem to tady stihnul. Lol. Tak to jo, no, tak tady si s botama hlavu nelámou, nicméně to není můj problém. Ty, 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 ty.
Nečekal jsem, že se setkám až s takovým množstvím botů. Čekal jsem tak 3, 4, dobře. Dejme tomu skupinku, teda partu, ale tohle to je docela nářez. Ty krávo. Ne. Komandr, komandr, u mě. Tak pojď. Radši komandra než ten. Tak. Komandr by byl, doufám, že se tady neobjeví nějaká další chujovina. Tidim. Je, teror. Vypadá nebezpečně. Musím zabít tohle jenom. Blíž. Třeba si mě nevšimne. Ne, nechoď blíž, nechoď blíž. Oh. A ještě by měl být schovaný. Tak. A tady ještě jeden barel. Jako dámy a pánové, co se Channel 3 týče, tam se podíváme, teda až to budu mít hotový, jenom tak for fun. Nemyslím si, že by bylo možné to nějakým způsobem zabít, podle mě je to nezabitelný. Jedině kdyby tam skočil nějaký destro, udělal tam nějaký overstun, nebo já nevím, tyve, že by se shodla nějaká celá parta na to. No, ale to je naprosto šílený. Ale někdo by mohl být vevnitř. Fakt tu něco je? To jsou naši, Ježíši Maria. Naše nechci. Nechali mi tady něco, jsme nějaký šutřík. Jo. Šup. Beru. No doufám, že tady ještě nikde podobně nepotkám nějaký podobný vlak, protože to bylo naprosto šílený. Channel 3, pamatovat si, pak se na to chci podívat znova. Protože to jsem ještě nežral. To je naprostý nářez. Ale já si tady můžu oběhat kraft. Ale level 4, no nekecej. To je vynikající, teďka už můžu kraftit tyhle sny. Dávají ještě víc pointů. Paráda, co jsem kraftí tady, šutříky, jo. Tak. Tady poslední, doufám, že tady nepřiběhne nějaký enemák. To by nebylo zrovna dobrý. OK. Ale tam něco je, něco tam je. Kam uhnu? Kde je? Je tam. Je to enemy. No, to radši zkontroluji. Co jsi zač? Není to enemy. Ach jo. Já potřebuji enemy. Ale ne zas jako celý vlak, jo, to zas. Aby to špatně, nebylo špatně chápaný. Let's do this. Tady je to čistý, tyjo, takhle po ránu. Je 10 ráno, dámy a pánové. No, 10:30. No prej 10 ráno, to není zrovna úplně ráno. Sorry, brácho, potřebuji questy. Jseš mrtvej. Jo, běž do Channel 3, tam máte 1000 botů. Zmetku. Tam bych se vůbec nebal. Proč my máme taky jako channel, kdyby nám běhali nějaký boti? Asi budu přemýšlet o... Change factionu. Jako si tam vždycky chodíte jenom na jistotu na captivy. Tak, tady je poslední a teďka už se budu moc přesunout. Za první potřebuji zabít nějaký mobky asi a pak ten jejich tábor. Hej, já jsem rozbitej, sakra. Ty vole, vejstnu repair tooly, no, tak se dělá.
Co mám dělat? OK. Teroru se vyhnem. Guardian, ty potřebujeme. Ale spíš nějaký animáky. Teď to vypadá na šlapaně. Tamhle se něco děje. Nice, nice, nice. Ti nepomůže, kámo. A jdeš. Nice. Ještě ne. Kytku, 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 já potřebuji za ním. No, jestli si jako myslíš, že si pro něj nedojdu. Tak je na velký omyl. Hele, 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 čekuj, čekuj, čekuj. Čum. Toho si ještě doběhnu, ten nezdrhne. Kde mám tu kočku, nevím. Hele, jak si tam sundává pyžamo určitě. To je zmrt. Co je, nevyšlo to, viď? Blbý. Ha, doufám, že ti to za to stálo. Tak, a teď je vezmeme pěkně ze zadu. Se mi moc často nestává. Co pak tu máme? Jestli pak tu máme nějaký odvážlivce. Kde nic, tu nic. Hop. A to zdrhli, ty zdrhli, dobrý. Hře nikdo nečekuje, na skále nikdo není. Abych potřeboval toho Vajda. Ale tam má nějaký týpek. Vajď nám ho. Pojď, synku. Tak mám jednoho parťáka, lepší než sám. To je jasný. Vystřílíme. Teď těším se do toho channelu 3, to bude zase sranda. Takový dementní vlak, ty, to je vlak demence. Hele, Vajdo. Super. Budu mít rychle z krku tyhle kvestičky. A jo, obyčejně nedělám, jako mě to nepřijde nějak moc užitečný, protože víc soulstonu nedělám v aréně. Ale tak, pro tu srandu. Guardian. Já si jdu nafarmit už jenom tady ty mobky. Tyhle ne. Tady ty. Hele, hele, hele. Co to je tady? Hm. No. Splněný to mám. A teď se podíváme do channelu 3, protože tady někde jsou ty samonéři, tady běhají. Takže já si vyskočím tady nahoru, abych byl trošku v bezpečí. Ale nemám dokončený hráče, to je škoda. A předpokládám, že na těch samonérech to asi těžko udělám. Počkej, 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 do prdele, já jsem tady zabugovaný. Kam bych si vlez? Hele, třeba by je tohle z toho mohlo rozhodit. Jako oni sem budou moc střílet, ale... OK, channel 3. Pojď. Kde je ten vlak? Ty vole, tamhle, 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 už to lítá. Hele, hele. Jak je vzít ty ven, jejich třic? Jdeme si tam rkom, hele, enemy. Že tady nemá to enemy cenu zabíjet, tyve, tady mě zabije ten vlak. Co tady hlídá, tyve. Ty to jsou takový zmrdi, tyve. Tyve, tamhle, hele, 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 ten train, takhle z dálky. Fascinující. Rkneme blíž, ale tamhle někdo běhá. Mám aspoň jedno animáka. Co se neřeklo. Nicméně, já bych rád nějak načnul ten vlak. Hele, hele, hele. Jak to udělat, tyva? Ty mě íknou.
Odpojí se na mě nějaký? Pane. Už poběží. Pryč. Ale už mě deteknuli. Ne, ještě ne, ještě ne. Wow. Oni nemají moc velký range, to by mohlo jít. Počkej, počkej, počkej. Hej, invajtneme tyhle týpky, jo! Invajtneme tyhle týpky! To půjde. Čum. Ale jeden. Mám jednoho. Díky. Jeden down, 300 zbývá. Enemy. Ty vole, to bude. To bude. Co chceš? Neotravuj tady, tady mám lepší práci. Hovado. Co chceš? No kam zdrháš? Co je? Blbý, viď? Kde jsou ty boti? Tady, tady. Čekuj. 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 Ty pičo, cože? Uteč, uteč, uteč. Ještě můžeš dál, ne? Ne, oni si dojdou. Ty pičo, cože? Mě zajímalo, kam až by došel ten... ...od... ...Mistej Guardiana. Doufám, že nedoběhne zrovna nějaký jinemák a nesejme mě na zemi, tyjo. Tamhle se mu resuje... Hele, zase se resne a už to běhá dokola, tyjo. By mě zajímalo, jak to řeší repair, jestli se to nějak repair nesamo někde. Nebo ne? Hle. Čum. Zpátky? Co je, nedostřel, co? Ale jak jsou v tom rootu? Směšný. Díkám. Ty pičo, cože, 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 ty vole, to ne. Hej, ty krávo, to je úplně neskutečný damage. A teďka už musím farovat. To je úplně neskutečný, co to, ty pičo. Hej, jak, hej, já nevím, jak jich ten vlak webal, ty vole. Tamhle mu leží jeden mrtvej, se mi zdá. Kytku rychle. Ale... Třeba to zarysovat. Běží ten animák, který už na mě kašle, koukám. Ale já stejně potřebuji dokončit quest, takže já na něj nekašlu. Ačkoliv mě nezabil, když jsem byl na zemi, mohl bych se na něj vykašlat, kašlu na něj. Musím se tady věnovat těm botům, jenomže... Kdyby mi aspoň někdo pomohl, kdyby všichni nebyli takový papíráci a takový zbabilci, tak to sundáme jak nic. Já si myslím, že jich běhá míň. Ty píčo. To je neskutečný. Ty kráva, taková disco show. Hej, počkej. To prdele, teď jsem si kliknul cooldown. Kočku, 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 předěláme. Já mám kočku. Ty vole, už mě něco nese. Ty kokote, on mě tam strčil, cože, to si až prdele. Hej, to je smrt. To je smrt. Tak to jo, vole. Hej, cože, takovýhle sviňárny, ona jim stačí jako je do toho házet, jo. Ty vole, já jim to tam vymastím. Kolikrát ta kočka zaútočí na multiple enemies? Launch. Familiar charge multiple times towards the enemy. Pomůže to. 45 sekund. A tak jako... Co? Kočka žije.
Hej, ty vole, já bych potřeboval nějaký typky na to, aby tam šli se mnou, tyjo. Hej, tam musím něco dělat. Potřeboval bych nějaký typky úplně nejvíc. Ale tam je PvP, cože, ty vole. Tak teď tě zničím. Nebude můj určitě. Tak ne no. Hej, ale já jdu na ten vlak. To mě fakt baví. Goose! Guys, come. Oni nechtějí se mnou. Jsem takhle pomůžu a třeba půjdou. Ale hele, enemy. Už mě jede. Steel. Ty král, to je diskotéka tady. To mi dává na prdel. Je to úplně strašně, tyjo, tady je nějak moc. Hoši. Já nevím, zkašlu, já jsem chtěl jít na ten vláček. Já nepotřebuju partu na Vajda, který už mám dávno hotový. Můžeš se ještě jednou podívat na vláček. Nevím proč, ale strašně mě to fascinuje. Ty vole, teď letím vysoko jak hajzl. Nevím, jak mi teda pomůže ten talent, co jsem přeměnil u kočky, ale nepředpokládám, že by to zautočilo na všechny. To by bylo hodně ostrý. Hele, kde by to bylo nejvýhodnější, jak zautočit? Lol. Ne. Tak jeden z těch botů asi jo. Se nějak odpojil. Ty jste čout. Next one. Se vždycky nějak utrhne jeden. Hele, utrh se. Takže jo. Teď jde o to, jestli má cheaty. Asi jo. Lol, má fakt cheaty. To si děláš prdel. To nezandá. Tady má výhodu v equipu aspoň. To nedá. To mi neříká, jestli to dá, tak to odinstaluju, ty vole. Já ty boty vyřídím tady postupně. Vám říkám já. Další mrtvej. Super. Tak pojď dalšího chci. Oni se tady vždycky nějak utrhnou praštěně, tyjo. Ale teď se tam nějak... Ale on je tam teror. Oni varmějí teror. Ty zmrdi. Nej, postřílím všechny, vole. Lol. Pryč. Udělej něco, pryč. Kytku. Nice. A tomuhle už neuteče. Ty král. Hej, to je prdel. Pojď sem, pojďme pomoct. Dělej. Nezabiju toho terora, já je chci sundat. Pomoc mi, yes.
Hej, to půjde, to půjde. Já nenechám toho terora sformit jen tak. Ty vole, kočka v prdeli, tak já jdu pryč. To nedám. Dám. To dám. Ty vole, on už je mrtvej. Do píči. Ty vole, mi neříkej, že s tím vlakem něco neudělám. Aha, tady je sám. Další down. Oni si sami zbotějí terora, ty vole. To je skutečný. Ty král. A neudělám vůbec nic. Ty píč. Mě tady botějí, ty vole. Další mrtvej. Nice. Se jim ta armáda nějak krátí, ale já dostávám na držku jak svině. Třeba HPčka. Hele. Další. Další mrtvej. Lo, se jim ten vláček fakt nějak krátí. Hele, další. Neseš. Hoď. Hoď ty boty debilní. Fighting against bots. Ty vole, pojď. To nedám. Nice. Hele, další mrtvý. Zautoč, zautoč, ať se nezvedne. Počko. Bože, mě nechaj zvednout. Mi neříkej, že už u toho vlaku něco neubilo, tyjo. To není možný. Hlavičku? Furt farmí toho jednoho terora. Tak pojď zmrde. Mrtvej. Ale ty jde další. Musí hlavně kočka utočit, no. Oni nereagují. Oj. Pryč. Jsou fajty, ty, my se tady fajtíme s botama, to je směšný. Šílený. Ale je mrtvej. Mrtvej bot, dobrý bot. Ty, to jsou války, no to mě poser. Ani ty cheaty vám nepomůžou až ani. Je to marný. Moc vám to nepomáhá. Tady trtíme jedno, bo to za druhým. Tohle má prestige pointy dokonce. A cheaty, prestige pointy, všechno. Všechno máme. Rich. Chceš. Kytka. Ty vole, ten se fakt snaží, ten týpek, a vůbec mu to nepomáhá, ty cheaty. Vůbec si to nepomáhá, brácho. Co je na tom to nejvtipnější? Sice chcípnu asi. Ne, rychle pryč, ty vole, mě ubije bot, no to je ostuda. Jsme jí zabili tolik, ty. Neskutečný. Neskutečný, dámy a pánové. Hele. A to je furt ten bot, ty vole.
S farmy ho, on je prostě nesmrtelný, nebo jsou dva ty, nebo já nevím. Ještě mobky tady, no oni jsou dva ty vole, už to vidím. Ale už mi někdo pomáhá. To je šílený, to prostě nejde, ty vole. Dokud tě nezabije, tak neodejde. Šílený. Myslím pryč, to se prostě nedá. Schválně si pojď do bejzy. Skurvy syni, ty vole. Hele, hele, mám mrtvej. Super, jdeme se podívat zpátky k vlaku. Nebo je tu další? Ale je tu další. Mrtvej. Dámy a pánové, tak tohle jsem nečekal, že tady zažiju. A oni tam furt mladí toho jednoho terora, nebo se mi to zdá? Mi zdá, ne? Lol. Známe, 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 známe. Vytvalo. Ne, to nejde. Schválně, jestli mě nechaj. Ne, tomu botovi to bude prdele. Ten to má úplně v prdeli. A zajímalo mě, jestli toho terora jako popravili, nebo jestli ne. Teď tam mají jakoby oba, jo. To jako dávají oba terory najednou, to nemyslíš vážně, tyjo. Cože? Ježiš, nějaký destro. Tohle už aspoň živý hráč. To je dobrý. To možná i zabiju. No, ty nejsi bot, tebe zabijem. A nebrýč. Můžu se po nás, ty vole. Ale úplně všichni, ty vole. Lol. Brýč. Sem až nepůjdou, ne? Nevěří, tomu nevěřím. My si jich zase půlku otáhli. Ale, hele, hele. To víš, jo? Fighting, ty vole. Jebejně z boku. Nic, to je. To nemá smysl, to nemá smysl prostě. Já jdu pryč. Pryč. Pryč, pryč, pryč. Počka to tam tankuje. Zajímá, kam až bych je jako byl schopný odtáhnout. Pojď si pro kočičku sem. No pojď. A ten.
Jakmile je na zemi, tak je to dobrý. To jen tak nevykroutí. Ale já po něm. Je to druhý. Potřebuji na zemi, tyve. Všechno rezist. Zase rezist. Prostě nezamitelný, tyve. Nic mu neděláme, spíš ho healujeme. Teď je takový ve smyčce, se mi zdá, že nějaký vykriplený. Ale utek. Vidíte to, dámy a pánové, to prostě nejde. Vůbec nic. Úplně ztráta času, kašlu na to. Možná mu tak zničím vybavení, ale to je tak všechno. Nic, smrkneme ještě k bázi, jestli to tu čistý a půjde to odevzdat. Ale není. Rychlej proces. Nikam nepůjdeš. Tak a teď už bych se rád vrátil k té bázi. Ježiš, ne, to je tenhle ten. To jsou ty boti, ne. Já už nechci. Já jdu pryč. Já už nechci, hoši. Dejte mi svátek, jděte pryč. To je naprosto neuvěřitelný. Teď se probít k naší bázi, to už byla zase druhá věc. Nic, na to nemám nervy. Jsem van. Tady je čisto. Takže dámy a pánové, tohle by bylo k dalšímu Misty Hood, který já se loučím a budu se na vás těšit zase příště. Čau.